Pozor. Maršal Malinovský. To je jeho Věro. Slyš? Že je to? Teď mě to probudil. A něco? Tati! Tati, jsou tady Rusové. Co? Co? Tak jim řekni, že hned přijdeme, ať počkají, no. Co? Furt temporis, co? Kluci, vy pitomci, puste si rádio. Od půlnoci už přilétají na rozínské letiště svazky nákladních vojenských letadel. Každou minutu těžká letadla typu Antonov přivážejí další a další bojovou techniku. Na rozínském letišti snad dosud nikdy nepřistávala letadla v tak krátkých intervalech. Moskevská agentura TASS vysílá, že vojáci přijeli zachránit svobodu, máme ušlechtilé bratry. Povolali je prý někteří nejvyšší státní a straničtí činitelé, které však nechtějí jmenovat. Z rozínského letiště, stejně jako od severních hranic Československa, se však řítí do Prahy další a další tanky. Raz ráno kráčam naším námestím a vietor blízky tížko šelestí. Tu sa náhle pri mne pristaví ten zvláštny chlapec trochu behavý. Och, balalajka, musí stále pri mne stáť. Ach, balalajka, ach, veď on má rád. Už lúče slnka prešli poludním, ja stále kráčam mestom s chlapcom, tým s nami kráča, pieseň zvonívá, to láska sa v nás placho ozýva. Ach, balalajka, musíš stále pri mne stáť. Ach, balalajka, ach, veď on má rád. Už súmrak spúšťa svoje závoje, no mne s tým chlapcom stále krásne je. A tá pieseň, čo ju v strunách má, tá bude naša pieseň svadobná. A ráno pôjdeme za námestím, kde vietor v lísti tížko šelestí. Nech sa každý z nami pristaví, ja kráčam s mojím mužom pehavým. Ach, balalajka, musíš stále pri mne stáť. Ach, balalajka, och, veď on má rád. Ach, balalajka,
keď on má